Je tvrdý, je zlý a je to letoun, který pozemní jednotky volají jako první, když se dostanou do problému. Byli pod palbou a potřebovali okamžitou podporu. Výjimečné bojové stroje. Dokáže vypálit 70 ran za vteřinu. Které ovládly nebe? Budoucnost válek je víc než jen kulky a bomby. A nesmazatelně se zapsali do dějin letectví. Mnoho let to byla tajná, utajovaná část válek. To, co dělají, je neviditelné, nedohledatelné a vysoce utajené. Nebeští válečníci. V úterý ve 20 hodin na CS History.